Nejběžnější reakcí aromatických uhlovodíků, jak už jsme si říkali v předchozím videu, jsou elektrofilní substituce. Tedy stav, kdy mi nějaký elektrofil, nějaké elektrofilní činidlo s kladným nábojem, nahradí vodík v struktuře toho benzenu. Velmi jednoduše potom já můžu tu reakci vždycky zapsat tak, že na začátku budu mít jednoduché benzenové jádro a po celé té reakci, která je tady rozepsaná, bude na závěr jeden vodík nahrazen nějakým jiným atomem nebo skupinou atomů, nějakou funkční skupinou. Konkrétně tady na tom schématu můžete vidět reakční mechanismus celého toho procesu, celé té elektrofilní substituce. První věc, která se tady děje, když nechám reagovat benzenové jádro s nějakým elektrofilním činidlem, tedy skladně nabitou částicí, je to, že ten delokalizovaný systém pí elektronů atakuje ten elektrofil, začne ho přitahovat. Vznikne vlastně spojení toho elektrofilu a těch delokalizovaných pí elektronů, které poměrně rychle vzniká a není moc pevné. Tady tenhle ten stav, kdy to ten delokalizovaný systém pí elektronů přitáhnul ten elektrofil, se označuje jako pí komplex. Protože pí elektrony, které tvoří tady ten kruh uvnitř, přitáhly ten elektrofil. Tahle reakce probíhá poměrně rychle a následuje další změna. Za vhodných podmínek se vlastně ten elektrofil naváže někam na to benzenové jádro, už ne pomocí komplexní nějaké slabé vazebné interakce, ale vytvoří se zde už kovalentní vazba. To můžete vidět tady na těchto třech rezonančních strukturách. A nebo tady, když to sjednotíme tady na téhleté zjednodušené struktuře, kdy ten elektrofil už je navázán na to benzenové jádro. Vidíte, že už ten elektrofil nemá ten kladný náboj. On ho přenese na ten benzen. A tím, že ho přenese ten kladný náboj na ten benzen, tak se tady naruší aromatický charakter. To znamená, že je tady tohleto jádro nestabilní a tím, že ten elektrofil už je tady navázán kovalentní vazbou, podobně jako ten vodík, tedy pomocí elektronů sigma, tak se tahleta částice označuje jako sigma komplex. No a tento sigma komplex, jak jsem říkal, je díky té narušené aromaticitě nestabilní a snaží se si tu aromaticitu obnovit, to znamená zbavit se tady tohoto kladného náboje. A nejjednodušší způsob, jak se to může stát, je, že odštěpí vodík, kterému přisoudí kladný náboj, to znamená vždycky tady dochází k odštěpení toho vodíku ve formě zase elektrofilu, tedy H+, a ta substituovaná částice, ten elektrofil, který nám vstupoval do té reakce, ho nahradí nebo zůstane ve výsledku na tom benzenovém jádře. Obnovil se aromatický charakter. A ta molekula je opět stabilní.